Ahoj lidi, vítejte u mého dalšího videa o Minecraftu, ve kterém chám si ukázat server, který je mému srdci nejblíž, Trefcraft. Jakmile se spavnete, objevíte se na spavnu, který není ani zdaleka dominantou v okolí a už vůbec nedominantou serveru. Když dokážete vlézt na střechu spavnu, vidíte krásnou sochu majitele serveru i s jeho věrným pejskem. Tak dál. Když poprvé přijdete na server, tak můžete napsat lomeno kit start, který vám na nějaký základní věci do začátku. Poté můžete v naší mob aréně vydělávat penízky, za které si následně koupíte jeden z našich pozemků v krásné radnici. Teda v krásné radnici nic není. Možná hezký okna. Prostě půjdete radnicí, půjdete. No a tady vidíte volný pozemek, u kterého je cedulka. Takže to naprosto zautomatizované. Vydělávat se tu dá spoustu způsobů, buď prací, makáním pro hráče, makáním pro adminy, zabíjení oblud v mob aréně, všeho dost. Hned za městem se nachází nádherná džungle, ve které sklidní duši každý dobrodruh. Vysoké stromy, kočky a stavby tupých hráčů. Krásný. Kam dál? Co když nemáte peníze na pozemek? V tom případě bych vám doporučil pobyt ve městě Crev City, který je něco jako největší vesnička a nejmenší město na serveru. Napíšete lomeno Crev City a objevíte se v tomto budiž městě. Je tu i místnost, kde si můžete venčanovat věci, ten stoleček už se k nám otáčí, zlá knížka. Náš věrný eventer Rama 22 v kostýmu teplé pandy nám tu staví hotel pro hráče, kteří jsou socky. A to vy rozhodně nejste. A se to staví bez ledu a skladu, takže jestli nemusíte být tak krutě vázaný pravidlama, jako v hlavním městě u spavnu, tak tohle je pro vás ideální volba. Tady je hřbitov a tohle měl být blázinec. A když už máte všeho dost a nic vás nebaví, tak můžete zkusit zažádat o admina nebo o helpera. Věrný admini, věrný majitel serveru trev.cz a jeho admini Slzy, Dotstaj a ZixTyZix66 vám rádi pomůžou s jakýmkoliv problémem, který máte. Konkurzy na helpry jsou jednou za 3 týdny. Je to jednoduché, odpověste na pár otázek ohledně pluginů a možná budete helper. Server se samozřejmě udržuje pořád v dobrém stavu. Aspoň jednou denně je event, například schazovaná do lávy. Odkopávaná a mnohé další, které pro vás připraví obětavý admini. IP serveru zde. Už to skoro bude. Jak to je teď?
Ano, dobře si toto IP server zapamatujte. Ještě tuto chvilku nechám. 93.91.250.120.276.35. Server je pro 15 lidí, ale nikdy tu není plno. Je to poklidné místo, kde s každýma griframa, hackrama, podvodníkama, podobnýma obchodníkama, prodejcema jablek a jiných zakázaných věcí rychle zatočíme. Takže jestli chcete poklidný server, bez rvaček, bez krádeží a bez adminu, kteří by vás, jak bych to řekl, ignorovali, pak je Trefkrat to pravé místo pro vás. Krásná zákoutí. Nebo krásná malo, nebo barák mezi hromadama jiných baráků. Barák u McDonaldu, barák pod McDonaldem. Barák na ulici ještě není, popelnice se budou stavět v nejbližších dnech. Opravdu bych tenhle server doporučil, už jakožto, že jsem, že na tom serveru účinkuji jako admin a byl bych moc rád, kdybyste přišli. Určitě se zabavíte a když už tady budete, tak určitě přispějte na stránkách serveru. Jestli vás zajímá ohledně něco, jestli vás zajímá cokoliv jiné ohledně serveru, napište na tuto adresu. Máte tam banlist, mapu serveru, VIP, jen cokoliv vás napadne. Takže ještě jednou, jestli chcete místo, kde byste mohli poklidně žít svůj kostkovaný život, neváhejte, Trefkrat je jen pro vás. Už se těším, až vás uvidím na našem serveru a doufám, že budeme tak dobrými kamarádi na to, abych vám nedal ban za každou prkotinu, kterou uděláte. Jo, a ještě něco. Byl bych rád, kdybyste fakt negrifovali, protože to fakt nemám rád a jako přes jména typu Sezie Pizza, tak to mě jako fakt štve, takže, nebo Sezie Sračka, to fakt nemá zapotřebí, ale nebojte, když nestane se vám jako na jiných serverech, že grifnete dvě kostičky a hned máte ban bez toho, abyste to mohli vysvětlit. Samozřejmě, že vás oslovíme, aby vysvětlíte svůj úmysl, že ať je to omylem a to se nemusíte bát, že byste za malý chyby byli potrestáni. Trefkrat hledá nové hráče a možná byste mohli být zrovna vy tím hráčem, který se stane příštím adminem. Loučím se s váma a přeju vám příjemný pobyt na Trefkraftu.